Přijměte to, jo. Nejvyšší rank tohle to. Nevadí, kámo. Tak to... Protože já jsem hnedka začal hrát zero buildy. Protože v buildech každý staví jinak. No, ano. A zatímco v zero buildech, tam je to jinak. Tam je každý bez... A tam jaký každý jsi největší rank měl v Zero buildech? Elita. Kolik? Elite. Co tolik? Elite na 79%. Já ten Diamond 3. Já Elite na 79%. Já Ale minulou sezónu jsem to zase tak netryhardila. Zkusil jsem to zkusil jsem to v reloadech a dal jsem, my padáme. Tak padáme Derek. No, tak si Nebo ne. Já mám makro. Ty máš, co? Ale nepoužívám ho, já mám makro jako v ruce. Já mám makro v ruce. Myšaku, dávej si pozor, jsou tady skoro 1000 milionů lidí. Hoši, na Eminemovi není ani jeden. Ježi, Eminem, už se koledil gasí a jsem na Okay. Hoši, Let's go, baby, jedem pryč. přijď na Eminema, tady je, víš kolik hráčů je tady? Hej, koukej se na můj book, jo, co umím. Dívej, jo. Přijď na Kam tady Eminema, s tím tady je autem to mnoho nejde. hráčů. Hej, Počkej. Máš tam ten skop. Hej, seber Ondrovi tu kartu, já tady mám reboot ven. Však já jsem mu to sebral. Počkej. Máš tam ten skop. Hej, seber Ondrovi tu kartu, já tady mám reboot ven. Však já jsem mu to sebral. Ondra, jo. Aha. Dobrý. Ne, tak ho rebootni a já jdu sebrat Ondru, jo? Jenom počkej chvilku. Jo, tak já se mezi tím zkusím nějak nalutit trošku, jo? Jo? Dobrá A hudba. GG Ježiši. má jedno. Myšaku, dávej pozor, už tam mají snupiče. Hej. V tom spotku. Hej, tady. Když tak máš tam legendary zbraň v tom spotku, kde jsem zemřel. Ježiši, tak někdo fajtí. No. On tam právě na Hele, dropneš mi to, když tak? Dropneš mi to, Kámo, když proč tak? bych to dělal? Sakra. Jak jsi tam dostal? No tou popelnicí. Já jsem myslel, že se jde někam jako záchodami. Je to i taky jde. Ale dobrý jako. Proč semka padáš? Teda musíš rýbat. Nás pojď rebootnout. Už jdu, už běžím. A pozor na Eminema. Hele, ale jdi trošku, půjdem sem padneme do dirty. Padni do dirty. No, a Počkej. potom zabij Nebo přijď do Eminema. dirty. Pojď do Potom dirty, týpka na Eminema kašli. na špagety Grotos. Počkej, neviděl to jenom. To bylo neviditelné. Doufám, že tam nechal aspoň nějakou kartu. Hej. Padneme sem do Dirty Dogs, jo? Přijdeš tam? Jo. Dirty Dogs. Ne, pojďte vyfajtit tohle. Fajtím, borci. Fajtím. Okay. Já. Pojďte rychle, dělejte. Dobře. Pojďte mě někdo zvedat. 2 fajtite a někdo zvedat. No. Vy jste ho zabili? Ne. Dobrý. Pojď ho Počkej, pušnout. Ježiši. Jdem ho, je to Je tady solo. jeden týpek. Dva. Jeden. Nevadí. Počkej, tak já se tady aspoň nalvu. Tím? No, moc to umím. Nevadí, my ho zabijem. Počkej, já Rebootnem se tě jdu tam. podívat, co mají ty borci. Jo. Minigun!
Jo, kde se bude blbě? On nezabil? To jsem nechtěl. Hej, rebootnete mě? Jo, ale máš nějaký... Jenom, Ty si ho dáváš. hej, vem mi Míšaku, tu já pam- mám tady medička. Vemte mi boltku a pampu. Já mám minička, ale chtělo by to nějaký bílý. Vemte mi boltku, Nějaký pampu a to bílý. legendary, prosím. Já ti vemu tu boltku, jo? No, OK. to si možná nechám minigam, protože potřebuji na něj udělat jeden Hej, quest. vemeš mi prosím tě to legendary a tu pampu, Aha. Ondro. Já ty můžu vzít A tu třeba. pumpu, pumpu. Tu pampu nahoře. Já? Zelená, tam je. No. Tupa. Ona ti padla tady v tom domečku, že jo? GG. nevadí. Ona ti padla, aha. Aha.